První poločas se hrál nepříliš pohledný fotbal. Slávisté kontrolovali hru a vytvořili si několik slibných příležitostí. Jednu z nich proměnil těsně před přestávkou Scholz. V druhé půlce přepichy převzali iniciativu a začali se tlačit do šancí. Výsledkem byla v 60. minutě branka Kárníka. Nechtěli jsme ho podcenit určitě. Říkali jsme si, že si vyzkoušíme hrát víc do nohy, víc kombinovat, což moc neumíme, protože my většinou letíme hodně dopředu. Diváci viděli ještě několik příležitostí na obou stranách. Ujala se až krátce před koncem povedená střela Sedláka. Přepichy sice porazili Slávii 2-1, ale kvůli vysoké porážce z prvního zápasu po 10 letech sestupují z krajského přeboru. Určitě je to zklamání, chtěli jsme se zachránit, bohužel to nedopadlo. Hráli jsme aktivně, nedali jsme branky a prostě nebylo to štěstíčko, to se nám asi přiklonilo hlavně doma. Oslavy slávistů tak mohly vypuknout naplno. Podařilo se jim totiž postoupit po třetí v řadě, a to až z okresního přeboru.